Zdravíme vás u dalšího videa na hru Rocket League. Takže máme tady další video ze hry Rocket League a v tomhle případě další video z mutátorů. Takže dneska jsme si pro vás připravili mutátory Time Warp, přičemž se nám mění jenom herní rychlost a to na rychlost Time Warp, což by v tomhle případě, jak jsme to asi nejspíš pochopili, jsme to ještě nehráli, ale vypadá to tak, že ta hra bude nejspíš relativně pořád měnit rychlost toho pohybu. Takže uvidíme, spouštíme to, dostáváme se do hry a poznáme to právě tam. Opět jsem tu s Jacobem. Jo. A uvidíme, jak nám to půjde. Tentokrát já jdu do modrýho, takže jdi do oranžovýho. Ok. Budeme to střídat takhle. Tak jdeme na to, uvidíme, nemělo by tady být nic jiného, kromě toho Time Warpu, jsem na to zvědavej. Ty kráso! Jo, fakt, že se to tady mění pořád jakoby náhodně, tak to bude hustý. Ty kráso! Oh. Ale to bylo dobrý, že se mi to zrovna zpomalilo teďkon tady v tu chvíli, protože já jsem zrovna narážel do toho míče. Tak teď to by nebylo dobrý, teď si do něj narážel ty. Ono to asi bude možná ta hra i dělat schválně. Jakože před tím nárazem, jo. Ne, teď mi to neudělalo. Tak skoro vždycky. Ou, ale tak to je hustý, takový zpomalený záběr, vole, na to. Ou, tak to je libec, to se mi strašně líbí. Oh. No teď se mi to nelíbí jako moc. Tady v tom normálním modu už budu mít trošku výhodu, protože mám trošku víc zkušeností než Jacob, vzhledem k tomu, že no, tu hru jsem... No to není pravda, ale jako... ale už je tam gol. Jo. Hej, jste viděli ten slow motion z mý strany. Kdybys viděl, vole, teďko, jak jsem to vychytal jenom díky tomu slow motionu. Hej, tak to je nejvíc libový, ten slow motion se mi tak strašně moc líbí. To je dost dobrý mod. Jo, protože my jsme pořád v ballcamu. Čum na to, mezerníkem ho můžeš vypnout, ten ballcam, ne, už ne. Jo, jasně, už to chápu, co to zmelu. Co? To je zaměření na ten míč. Předtím, vole, to není nějaká... Já vím, že už to taky teď... Jo, protože my jsme v ballcamu. Tak pozor, jo, my jsme v ballcamu, takže proto se to tady zpomaluje víc. Já to hraju už takovou dobu na tuhle tu blbost, to tady upozorňuju. Hej, ale teď by bylo dobrý, kdyby při tom saveu, co jsem tam mohl dát, se mi to ty vole, ty jsi mě obrátil a teď si skoro díky tomu dal góla. Jak skoro já ho dám? Ty vole. Vedle! A já taky. Ale. Tak pojď. Ty vado, co to bylo? Mně ve vzduchu prostě něco. Ale. No tak se mám jistý. Jo, dobrý jo. Ten slovo už než se tam... Ou. Oh. Já ti spadnul před cestu. Tak pojď. Ou! Ty kráso, ne! Dobrý, já se tě otočil, takže to tam nemůžeš jít dát. Ou! Ne, ale kdybych to udělal hned potom, co jsem to viděl v tom slow motion. Ale hrozně se mi to líbí, jak to je zpomalený, ani nějak extra to neschazuje FPSka, takže to mají nádherně optimalizovaný, prostě slušný je to. Ale vedla. Teď uvidíte konečně nějaký gól. Či, vole, když jsem to takhle neodrazil. Tak asi, je mi jasný, že tě tam nenechám náhlet jednoduchýho góla, ne? Jo, ale dobrý, no. Full motion teď. Ou! Oh! Ou! Oh! Aerial musí být hustý ty slow motion. Jo, no, tak to zkusíme, ale já je moc nevím. Ty kráso. To ale i tomu člověku. To toho člověka i docela naučí, víš co, jakoby tu hru, že vidí, jak udělal tu chybu pořádně, to je dobrý.
Tady v tom se dá docela podle mě dobře naučit, jakoby pořádně střílet do toho míče. Mně to teda moc nepomáhá. Mně docela, no nepomáhá, ale jakoby pro příště, že jo, až budeš střílet znova, tak jako aby si viděl, kde si předtím udělal chybu a... To je docela dobrý. Ou, vedle! Ala! Teď jsme docela stichá, vůbec tady úplně napětí z toho. Já se soustředím strašně, abych... No to už stejně ne to, ne to dovolám. Ale ono je to oh. Takový napínavý, no. Jo no, ono to dělá z té hry takový napínavý, jakový okamžik. Tady je každý skok napínavý. Teď už to moc napínavý není, protože víme, kdo zvítězí. Jo, no. Já. To bych chtěl vidět, jak za těch 30 vteřin tam napálíš ty góly. Já taky. Hej! Já to vůbec teď nemůžu dát na tu... Ježiš, já to vůbec nemůžu trefit. Na tu bránu. Ala. Okay. Tak jo, máme tady konec hry, tenhle ten díl byl takový trošku víc tichej, protože jsme se oba dva soustředili na to, aby jsme to nějakým způsobem uhráli a ono to prostě je takový napínavý, jak je to zpomalený a vidíte tam různý ty detaily toho střelení do toho míče. No každopádně já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like, když tak nám dát komentář a odběr a doufám, že se s vámi uvidíme u dalšího videa. Takže čus. Čau.